Torčus, přátelé, jestli pak víte, koho zavolat, když vyjde trailer na Ghostbusters. Ano, ano, s touhle slovní hříčkou vás vítám u reakce na Ghostbusters. Odkaz. Odkaz, nádherný český překlad, doufám, že se to ještě teda změní. V angličtině Afterlife, krotitele duchu. Pojďme se na to rovnou vrhnout, protože já jsem na tohle extrémně natěšený. Řeknu vám pouze to, že to točí Jason Reitman, což je syn původního režiséra původních prvních dvou dílů krotitelů. A zároveň se třeba objeví ze Stranger Things Finn Wolfhard, uvidíte tu Ant-Mana, Paula Rudda a třeba i v poslední době velmi hodně obsazovanou McKenna Grace, která hrála třeba v Den nezávislosti, v Captain Marvel a jsem fakt extrémně zvědav, jak se to povede, protože Ghostbusters jsou moje neúplně milovaná série, ale podle mě má ta látka neuvěřitelný potenciál. A pokud se jim podaří správně namixovat takový ten retro feeling, krásně předat tu pochodeň těm mladším hrdinům, no prostě musí to klapnout. Pojďme se na to vrhnout, pak si o tom povíme něco víc. What are you doing here in Somerville anyway? Honestly, my mom won't say it, but we're completely broke. And the only thing that's left in our name. It's this creepy old farmhouse our grandfather left us in the middle of nowhere. Grandfather? Why'd you bring me up here? Entertainment value? What is that? I don't know. Okay. McKenna tu vypadá hrozně jak Egon. Anywhere near a tectonic plate that has no fault lines, no fracking, no loud music even. Is shaking on a daily basis. Mm-hmm. On the dining table now. Hey, remember that one summer we died under a table? I found this in my living room. Whoa, killer replica. A replica of what? A ghost trap? Takže Polaroidu asi fanoušek. There hasn't been a ghost sighting in 30 years. New York in the 80s. It's like The Walking Dead. Krásný, yes. Your dad never mentioned this to you? It's just my mom. My grandfather died. My mom says we're just here to pick through the rubble of his life. Wait a minute. Who are you? Yes. Takže to jsou od Egonic. Hezky. To je boží. Call it luck. A má to fuck vibe Stranger Things. Call it karma. I believe that everything happens for a reason. Come on, darling. Ekto. A gunner seat? Nice. Ani tam nedaj pověstný song, ale no tak. Potvrzeno, to mi dělá tu největší radost, takže skutečně Egon byl jejich děda, což je super, já jsem se hrozně bál toho, že tam najednou přijdou úplně cizí děcka a ty cizí děcka prostě najdou někde nějakou výbavu a teď začnou být jako těma novýma krotitelama, to by mě strašně namíchlo. A tohle boží, že to fakt napojí na ty původní hrdiny, na tu původní čtverku, je super, že tady neukázali z těch, co teda doposavat ještě žijí, z těch představitelů, z těch tří, žádnýho z nich, tohle je hrozně super, já doufám, že se to pošetří až do samotného filmu, až pak nám právě jako upálí prostě zorničky těma kameáma. Víme i, že Sigourney Weaver se má vrátit, takže fakt doufám, že si to prostě pošetří v té reklamní kampani. Ale působí to na mě hrozně skvěle. Já vím, že pro někoho to může být možná nuda, nebo minimálně ten trailer může působit hrozně tak jako pomale, ale mě to fakt chytlo. Hrozně mě to baví. Líbí se mi ty šoty, líbí se mi, jak tam prostě no, máte nějaký pole, kdy ta kamera to zabírá, teď do toho jde jakoby z profilu právě ten Finn. Vidíte jako krásnou tu hru světla stínu. Je to hrozně krásný, jde vidět, že v tom je nějaká péče, že v tom je ta láska. A pochopitelně to dělá syn původního režiséra, takže v tomhle ohledu tam musí být ta zainteresovanost a ta láska k té látce, takže tohle se mi hrozně líbí. Dýchá z toho hrozně jako ta podsta těm původním filmům, ale zároveň se to snaží z té škatulky vymanit a opravdu to představit novýmu modernímu divákovi. Takže ty hrdinové tady budou mladší, s tím se prostě musíme smířit a dost možná se k ním připojí právě později ten Paul Rudd, který
Jako vypadá podle mě fakt super. Musím říct, že se na něho fakt těším. On je pochopitelně takový ten velký tahák pro ty lidi, že jo, kteří tam vůbec jinak nikoho neznají, protože to jsou spíš herci, kteří jsou z těch seriálů nebo popřípadě z divadelních her. Hele jo, fakt se mi to líbí. Fakt se mi to líbí. I to, že tam vlastně vám pořádně neukážou ty duchy, i to, že vám tam neukážou nějaký ty pověstný ikonický monstra z těch Krotitelů, to je hrozně super. Je to první ukázka, ta má fakt jenom tak jako lehce vábit, nalákat. A to se jí prostě podle mě povedlo. Fakt jsem zvědav potom i na ten druhý trailer. Doufám, že to nebudu extra spoilerovat. Je to film studia Sony a jak znáte Sony, tak Sony strašně spoileruje v těch trailerech. Takže fakt doufám, že si to pošetří, protože to by mě hrozně namíchlo. No ale už jenom vidět, jak tam prohání prostě starou káru a do toho tam střílí těma jako zbraněma, to je prostě nádherný, to je skvělý a člověk jako hned má chuť zapomenout na ten ženský týmový film Krotitelek, který podle mě se fakt vůbec nepovedl a byl hrozný. Tady vidíte, že se to dá udělat prostě fakt hrozně dobře. Aspoň to tak na mě působí a vypadá to tak. No a samozřejmě lidi, co milují Stranger Things, tak ti v tom vidí jako spoustu podobných scén a to je v pořádku. Ono, já bych neřekl, že to je kopírka, spíš je taková lehká inspirace. Jako původně Stranger Things taky vychází, že jo, z Krotitelů, jsou tam zase, že oni si něco z toho berou, takže navíc všichni víme, že i hlavní protagonisti Stranger Things se oblíkali za Krotitele duchů, takže v tomhle ohledu se prostě kruhu zavře, což je prostě boží. Dobrý, mně se to fakt líbilo hodně, hodně se mi to líbilo, jak říkám, jsem strašně rád za to propojení s těma původníma hrdinama, jsem fakt zvědav, jak si tam s tím poradí v tom městečku. Dejte mi vědět, co vy a Krotitele, celkově, co říkáte na první dva díly, jak se vám líbily, jestli máte nějaký vztah k těhle látce, no a hlavně, co říkáte na tohle, co říkáte na tuhle novinku, jak se vám to líbí, je správný příklad tady tohoto navázání, nebo byste brali úplně jiný postavy, které nejsou spojeny. No dejte vědět. Samozřejmě mám spoustu otázek, vy budete mít určitě spoustu na srdci toho, co chcete říct, takže to pište. Já si to rád pročtu. Pokud se video líbilo, hoďte palec, nezapomeňte jít ani na nějaké sociální sítě moje, všechno mám dole v popisku. Mějte se parádně, nezapomeňte odběr a zase příště. Čau.